Guys, je zde Rašo, dneska tady máme další video z Undertale, dneska se skočili tady, tady, takže půjdeme pokračovat, co nám řekneš ty. Tak to si celá fada Hartis, to bylo to create. Ty asi si úplně nerekla nic. A co ty? Hej, to jsi seren, black little snow. Ready for the... Turn into the art. Dobré, a to prdele, zase nějaká pucla zasratá. To prdele! Hezky omlev běhne do toho, to je taká sračka. No jak? Už vím. No. Okay. Tady je to pes psa na hlavě. Vrát se tady dole a Sans. Tady se teleportuje. Prostě. A to fuck ale. Čau. Okej. Tu je to Mysterious Place. Víš, že co, co si urobíš ve hře, tak se ti aj odekne. No ale... Já fakt nevím, co. Jdi se dohoro. Jsou to dvere. Vědko, viděl víc, co v té místnosti už je, takže jako to je jedno. Jsou to prostě psi, který tam leží, takže... Okej, jdíme dálej. Pokračuje, faka. Ajajaj, ty za to sračka, asi šaj to řekneš, že to je Snowpuff. Jeba se to posunem. Počkej, jako chce, tak napísané. Uf, to je všecko. What a tiny doghouse. To je všecko. Okej. A do prdele, co tento týpek. To je špatné. To je špatné. Dogo maličký, no. A chill. Ha! Ta hudba. Nemůže probít nic. Pojď tu far away to pet. Just pet to air. To je těžké. To je těžké. He's not excited enough to play with. Hej! Aha. Tak super. Betsknon, got a credit dog. Still fucking open to your okay. Skrivkšen, počkej, co může petnout. A! Was asleep. Tady wake ups. Ej, so excited. Tak se ještě můžeme hrát v chill s ním. OK. Dobré. Ještě act. A play. Jo, mega soba. OK, už to můžem. To fetch. Já to tak pix up. To je bych to... OK, zase to Co jsi chcel? Pet? Zdok? Jsi chcel interiorit into you. Slow, but still haven't been enough. Okay, let's have fix it to air. As a since. Ježi! Tak to sa sposral. Let's go! Pomidoriti! Kávo! Tak super. Ježiš, to je tady toto. A do prdele. Člověk! To je co já, posledná najťažší challenge. To bude úplný teror, jasné, ano, určitě. Já si kde, jak ten solo se to úplně aktivuje. Carrots will fire, sparks will swing, blades will slice, jasné. Vyberu to speedrun, nebo tam.
Jasné, jasné, tak ano, ano. Protože jsem urobit to. Tento si musím být activated. Well, nejaké táto challenge, prosím, vypadá to možno moc ľahká, aby si prosím to zapil to. Takže, jasné, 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 are very fair, jasné, strašne fairový, ano. Ano, co chceš ešte po mne stále, běž už do rytí. Name it goes. Piu. Chodí do rytí už. Na co se díváš, nezajímá mě to. Jaj bože, to je hra, ty vole. No. Nevím, co bude robit včíl. Kdyby jsem byl ty, tak bych jsem radši chápal ty blue a tak, aby tam chápe ty růbko. Jdeme. Počkej, a. Najoblíbenější soundtrack. To je top. Já tak budu Snowed in Town, kámo, to je nejlepší. Boom, save. Krása, to je such a friendly town, feels you with determination. Such a friendly town. Co máme v boxi? Úplně hovno, já vím. Oh! Já vlastně to je to, co mi tam... Toto je vlastně Ender Chestka, jak v Minecraftě, prostě. Tu je ten shop. Nazdar. OK, to se chcel ještě. Kao, já se snad nekoukal, ale zjistil jsem, že ty můžeš jít do papírosového baráku. Já jsem o tom nevěděl, já nevím proč. A je tam půjdeme, co jsem tam nešel, když jsem to hrál, a je do library. Ale kámo, my tam normálně můžeme jít. Já jsem to nevěděl. Co locked? To prdele až potom. Pol se tam kukneme, ty vole, jsem se tam nemůže jít, ale to se dostat. Dostat. Vězdat sem. Tu není absolutně nic. OK, já jdeme prostě pryč, alebo? Love, hope, compassion. This is what people say monsters so are made of. But absolute not sure of soul is unknown. After all humans have proven that it's not it is things to exist. OK. Jdeme. Pa-pa-ra-ra-ra-ra-ra. Grillby. Tady si nemám co moc urobit, jukebox is broken. Super. Tady asi není co. Moc co, ne. To je ten dinosaurus, co nás bude tam prosledovat. Jo. Díme sem hore. A sem. Ring ring. A za... Bože vypravět... Bože se vypravět z G. Počkaj. To je špatné číslo. Je to špatné číslo. To je wrong number song. Špatné číslo song. To je strašně sorry, že se dali špatně. Je to špatné číslo. To je taká sračka. Ach bože. Klik. To je dokonalé, to je dokonalé. To už to je nějaká, že fan level, či fan co. Keď sa ti vygeneruje, prostě každému sa to vygeneruje ináč a podľa toho, jaké fan level máš, tak také prostě sexy se ti tady můžu zahrát. To je super. To či je najčastější, že ti zavolá tento vrom na brsong a to je super song. To je tento typ, co to hádže ty lidovce do oného, do vody. Jasné, to je to šutor. Co jí povíš, šutor? Ach, zase by se vrátil, vlátý znova. OK, to je celé. Librarby, to je tuši špatně, ne? Librarby. Ajajaj, a tu máme fight s papírusem. Tu je dost špatné, to je dost špatné, to je dost špatné, dost špatné. Aha, to faka. A, je to tu. Hey, human. Allow me to tell you about some complex feelings like the joy of finding another pasta lover, the admiration for another's puzzle-solving skills,
To desire to have a cool, smart person think you are cool. These feelings, they must be what you are feeling right now. I can hardly imagine what it must be like to feel that way. After all, I am a great, I don't ever wonder what I have lots of friends. It's like a pity, lonely human. Worry not, you shall be lonely no longer. I, the great parents, will be your... No. No, this is wrong. I can't be your friend. You are a human. I must capture you. Then I can fulfill my lifelong dream. Powerful, popular, prestigious. The papyrus, the new stammer of the Royal Guard. Co toto bylo? Tak to nevím. Per, per. Act papyrus insult. How selfish. You want me to feel better about fighting you. I don't deserve social hospitality. Co? Flirting. Co se flirtování zase, ty debilko? Ultimate feelings. Well. Asesu. To je špatné, to je You're too weak, I must design pro to capture. I will also do to capture zone. Or sacka z it. Naša garáž? To bylo Asgore! Chod, co si? Co? To je to hápko, jestli to tvoje papírus. Sorry, I have to love you to get through, but till the day arrives. I can't help. Ježišmarja. To je míš zast, že? Tak i to míš možná. Jde do prle. Haha. To je taky idioté papírus, který uvěřitelé s ním. Bože, bych do toho baráku už. It's locked. Super. To nic. Ježiši! Tak jsem měl, ty vole. To je stajem, I've kept the facilities. Nevím, proč by se jako nechcel utéct, ale... Dobře, se toto kytka. Zase si tu. A, konečně co vypravím já. Ty... Prostě... Ty... Jaj... Prostě svý... Já už fat papírus. No! OK. I guess I accept my failure. No konečně. Njohjoho. Yo-ho-ho. I can't even stop someone as weak as you. It's going to be disappointing. Bude si zklamaná. Okay, nikdy prostě bude v té Royal Guardě. What should you say? Let's be friends. What a loser, let's be friends. Really? Fakt jsem, že jsme byli kamarádi. No ty jsi takový retard. Pardon. Pardon. Guess, asi fakt můžem. Wow, we haven't had a first date, and we've already managed to hit a friend zone, pane. Och, bože, jasné, hned úplně načený z toho, no běž mi do ryti, debilko už. Ty jsi taky jedetar, celý bože, ani ty vole. No. No, chodí mi do ryti. Ty vole, ty jsi tak v prdeli. Ježiši, kamo. Neuvěřitelné s tobou. No pojď, už mi do toho baráku. To je zajímá. A, je tu. Wow. You're so eager to date me. You're trying to come into my house without me. That's really weird. Tak. So came back to have the date with me. That's weird.
Ale ne, toto kryl by ho, ne, toto kryl. Ježiši. Já yeah, my house, aha. To je taký debil. Hovno. Prostě, co my se můžeme jít? To je extrém. O, oh, to je kuchyňa. To je cool, protože to je ta obvědla. Co ty blbečko? Co je toto? To je sansová místnost, že? To je door is locked. Jo, to je sansová místnost. A co je toto? That's my room. To whatever people do when they go inside. Ano! Kámo, co jsi v životě nebyl? Je to ten balkon. Oh, fuck. To je jeho postel. To je dost cool. Isn't this flak NATO found it to be? Okay. Ještě tady se vykrá vyprát, takže co tam ještě bylo? It's a beat up pirate flag, okay. Kámo, ten hned dobíhal, idiot. Co to je telka? Oh, kámošek, to je metadonová show. To bych nenapadlo, kámo, když to nehrajem. Pepe. Co je statut for a new program? Metata, metadon. Ty vole, já zemrem, kámo. To je také extrém, to je takové easter egg dáme u doporu, co se v té hře bude dít. Vačka, je to normálně lepší než toto. To je prostě epizoda. Nežučuj mě. To je joke box. Co je inside the joke book was a quantum piece book. Inside the quantum piece book was a joke book. You look inside. Stop. A co je toto? Je to ponožka. Chance, prosím. Zvíni svou ponožku, okej. Okay. Okay. Vím, že se na to kliky, co mají room. Forget it. Ach bože, co mi povíš? Sorry, enjoy take your time. Okej, okay. Co je ještě tady? Ty hned tam dolezeš. Impressed, increase the height of my sink. Nudge, now I can feed more bombs under it. Ah! Počkaj, kde chce být? Chyť to. Dodávky. Co to bylo? Sand. Ach, to je lednička. Aha, interesuje se film Museum, please. Food Museum. Fridge is filled with containers and a little bit spaghetti. To je nothing but an empty pack of chips. Ok, co je v tento? That's the trash can. To visit it anytime. Ah, na mě je zle. You touch the couch, it makes a juggling sound. You find a bunch of loose coins inside the couch. You get Já jsem věděl, že si to má oné. Kiknu ten couch, co je toto? Jo, jasně. Je tu mého bráchy. Zvírám. Kameň. Because to find it. Vždycky zapůjde to najest. I sprinkles, pane bože, to jsou taký dementi to. I'm busy. Nechci mi si kdo grilby. Fakt nechci mi kdo grilby s ním. Fakt, že ne, kámo. To je zase také stlouhavé. Tak všecko. Chuchuje mi do Ritchie Sands. Ok, ale to už je pak chcem vyzvědět, že to je like, update, protože tu uděláme svou recesí. Čus.